nesáhnu celos. Dámská. Jízda od Tisfortu, investice 50 korun, hlavní výhra 2 miliony, takže jdeme na to stírat, vyhrávat 2 miliony. Čau všichni, vítejte na kanálu, kde každý vás vyhrává, já dnes nejlepší den mého života. Dneska jsme vyhráli 0 korun, děkuji všem za to, že se díváte a uvidíme se zítra. Ahoj.